Ne, ale tak i ten výběr mě je sympatický, protože to Holmse to chápu taky, ale mně se to líbí, že to nemá v sobě, že jo, pak vždycky někdo napíše muzikál Rozuzlení, jo, a řekne, že to je o hledání vlastní identity a hodně kafkovských témat a takovýhle. Jo. A já si vždycky říkám, pro muzikál to není potřeba. Ale ne, klidně, ať tohle může být. No, no, tak, jako já si myslím, že právě muzikál si může dovolit úplně cokoliv. Všechno, úplně všechno možný. I avantgardu, lehkou komedii, drama, horor, prakticky naprosto cokoliv. A proto já jezdím do té ciziny, protože to je ta nejlepší inspirace, tam oni se toho nebojí. Oni se nebojí ani vůbec té největší nekorektnosti, kterou bych vůbec nečekal, že vůbec ve světě je ještě možná, ale je. Třeba muzikál Book of Mormon je tak něco neskutečně geniálního, kde prostě přijdou mormoni do jedné africké vesnice, kde všichni říkají, že je to skvělý, že mají AIDS. A protože berou ty dávky, že jo? Ano. No je to naprosto nekorektní, jo? Je to šílený, ale je to strašně zábavný. Je to opravdu, protože v tom je nadsázka. Já miluju, když je někde nadsázka, humor, že se ty lidi neberou vážně. A pak je tam důležitý, většinou to má, pokud je to ten podařený muzikál, bravurní provedení. No, což je ta preciznost. A to je to, co já se... snažím. Já fakt strašně stojím o to, aby lidi, kteří přijdou na muzikály v Čechách, tak nebo respektive takhle. Já se v těch svých muzikálech se o tu preciznost snažím maximálně, proto i herce, který vybíráme, tak vybíráme s tím, že já vím, že oni to cítí, že cítí ten muzikálový timing, kdy je třeba prostě skončit na konci té scény, na konci toho čísla v jednom štronzu, což se teď úplně nepodařilo při výběru, a Vašek se na mě nebude zlobit, při výběru Vaška Vidry jako předsedy ve Slunce Senu, protože ten vždycky jako končil jinde. Jo, trošku jsem No, úplně vždycky pochnu. Si tak jako posvím a vždycky jsme měli jako velkou radost z toho, i když třeba jako začal správně. Jo, ale na druhou stranu na jeho obhajobu musím říct, že on je prostě tak neskutečně jako zábavný a rozkošnej na tom jevišti, že to utáhne. U něj člověk tyhle ty malinký jako niance vlastně jako mu to odpustí. Ne, ale tak to ta preciznost si myslím, k tomu ještě kus cesty asi možná v Česku chybí. Asi možná, ale to je totiž těžký. Já si myslím, že zkrátka by na to měli brát všichni, by na to měli klást důraz. A nestačí jenom obsadit muzikál hvězdnýma jménama a napsat pár písniček, který někde jako vylovím, nebo je vylovím ze šuplíku, a nějak to jako primitivně otextovat. A opravdu já teďko nenarážím na žádný konkrétní muzikál, ale občas jsem z některých, který jsem viděl, měl takový pocit, jako kdyby byly šitý horkou jehlou. Jo. A kdyby vlastně na těch principech muzikálu, který já uznávám a který jsem vždycky na tom muzikálu právě obdivoval, tak na kterým to je postavený, tak jako kdyby se jich jako chtěli, ne že zbavit, ale kdyby to bylo něco navíc, že to jako je zbytečný. Vždyť přece ty lidi stejně přijdou. Stejně přijdou, ale bohužel se kazí ten vkus. Za prvé a za druhý, ona ta preciznost to posune ještě o... No a právě ta preciznost, myslím, že to může tomu zvednout nějakou úroveň, a já s tou skromností, na kterou si teda tady nehrajeme, že jo, je to tak. Nemůžeš si to, můžeš být skromný, ne, to jo. Není zakázaný. No ne, tak já si myslím, tady je jenom zakázaná falešná pokora. Skromnost nevadí. Dobře, tak já to zkusím bez té falešné pokory, že mám pocit, že v tom Karlíně se nám ta úroveň daří prostě držet tak, aby to mělo tu klás, kterou to má třeba i ve světě. No, což je ohromně záslužný boj. Ne. A to je dobře, ono je to dobrý i pro tu práci taky, no. Ono to na ní bývá vidět potom. Bývá, ale já jsem jako neměl problém s prací ani při to vím, no, to vím, no. Já jsem se dokázal vždycky vlastně té práci věnovat naplno, i když to třeba nebylo úplně ideální v tom vztahu. Ale je to fakt, že to třeba má na to vliv částečně, že člověk na to pořád musí myslet, někoho to třeba inspiruje, když je skvělý. Že v té trýzni. V té trýzni mě to teda jenom otravuje. Já jako nedokážu vlastně v té trýzni osobního života vůbec nic jako udělat. Mě to štve, já hledám úplně jakýkoliv. A ty máš krátký ty trýzně, ne? Když to máš, tak to máš krátký, ne?
Ty furt něco děláš, jo, takže no. Z toho je vidět, že to je takový krátký. Ale já nemám, trýzní. já jsem jenom předěli vlastně. No právě, že ani ne, já mám ty trýzně jako takový latentní, jo, že je nedávám najevo. Jo, takovou slabší, ale pořád? No, já jsem vlastně jako, já dlouho dokážu být v takový jako jemný trýzni. Aha. A teď už doufám ne, ale že... No tak budeme doufat s tebou. No. Jo, že, ale vlastně to není nic, co by bylo ku škodě, jako v životě, to se dá všechno vládat. Ne, to ne, a my ti to taky všechno přejeme všichni. Děkuju. Já věřím, že určitě jo. Ne, no tak podívej, člověk na to musí koukat s pochopením, taky nevidí do těch problémů a ono do vztahu se nedá mluvit, to se nedá dirigovat. No. Právě. No. On vlastně jakoby vždycky znají tu pravdu jenom ty dva. No. A veškerý jako špekulace kolem toho, nebo děkuju moc, jsou... Připil hodně. To jsou zbytečný, já vím, já jsem v pohodě, já. Jsou vlastně zbyteční a tím pádem si myslím, že to nemá cenu vůbec. A navíc já jsem opravdu jako naprosto proti tomu, aby se vztah dvou lidí řešil na veřejnosti. Mě no to vůbec nepřichází v úvahu. Mně to přijde. Tak já nevím, jako kdo na tohle přišel řešit to před lidma. To je něco strašného. No, ne, mně to, já nevím, já mně no. To nepřijde ani jako... A na co hrajete v Česku, ale? Já hraju ve Studiu 2. Hraju představení Tři grace z Umakartu se Zlatou Adamovskou a s Ilonou Svobodovou. Takže vlastně jsme... Kolegové, já jsem muzikálu. Tak tam, já jsem jenom v muzikálech, takhle. Ono v muzikále, já jsem jenom v pohádkách vlastně. Já jsem takový dětský herec už dnes. Ale, ne, tak, no tak ve Studiu 2. Tak ve Studiu 2, pak hraju teď aktuálně v divadle Bez zábradlí komedii, hra, která se zvrtla, to je The Play That Goes Wrong, londýnská takový hit. To budete říkat takhle anglicky ještě, jo. Tak jsem, tady budete hrát na poliglota, já tady vyzavu. Tak jsem mu to řekla v originále. Tak je to vynikající komedie, tak to vás je to skvěle udělaný. Tak to hrajeme v divadle Bez zábradlí. Co tady na tu češtinu vysedem postupně? Ne, to zase ne. Pak jsem 4 roky, to já hraju jako právě v češtině, že? Takže 4 roky jsem byla v angažmá v divadle na Kladně. No to vím, tak tam... A pak jste s tou avantgardou, jak se tam jmenuje, ty děti nějaký? Jo, depresivní děti, to už... To se mi líbí, no, depresivní děti. Taky. A tam právě, jako já jsem hrozně šťastná, že s nima hraju, protože já tam mám jako ten protipol, jakoby k tomu bulvárnímu, k těm komediím a k tomu já vlastně tam se můžu vyřádit jako trochu to německé divadlo. Mně přijde, že depresivní děti, to je jako taková opravdu poctivá avantgarda. No, dobro, takový pán. Že se jde do těch problémů jako... Do problémů, zlý jelen. A co tam hrajete třeba, řekněte? Tak já hraju ve Zlém jelenovi. Zlý jelen? Zlý jelen. No, podle... nadějně už dobře ten titul. A to je podle Klimenta Klitzpery. Jo, to je podle Klitzpery, ale zdevastovaný, ne? Pořád. To úplně zdevastovaný. Chudá Klitzpera, no. Ale tak třeba by se mu to líbilo. Jo, tak je to jako taková ekoteroristická fraška. A jo, jo. A já hraju Růženku a ta je veganka. Veganka, čili brzy zemře, ne? No a je tam atomovej les a takový zábavný. Jo, ne, to jsem koukal, to se mi líbí, no, protože... To má být vždycky a je potřeba, aby to bylo. A je to jiný a mě to baví zase, že prostě právě mě to nenechává jenom v nějaký jedný jako linii, aby tak ten herec jako nezakrnil nějak. No ale je to pracný ta avantgarda, protože tam většinou jsou tvrdý podmínky. Nehraje se to tak dlouho nebo tak často, že jo, není to tak jednoduchý. No a jako to dělá člověk hodně z lásky. No, musí, tak to, od toho to a je. Tak jsme dělali hrozně zajímavý projekt s režisérem Jakubem Čermákem, dokonce jsme za něj dostali teď ocenění. Jo, to jsem koukal. No, cenu divadelních novin za alternativní počin. Za alternativní počin. No počkejte, vy jste říkala zlý jelen, ale já jsem tam koukal na ty tituly, oni už ty tituly ukazovali, že to je velmi jako zaostřený. Ale mě to je sympatický. To je dobře, mě taky. No. A ještě tam s váma hrajou nějaký normální herci? Daniel... Nebo oni pak herci na to nemají čas takzvaně a nebaví je
ta práce, protože to námaha, že jo. Daniel Krejčík, tam hraje v hodně věcech. Teď tam Jakub Čermák obsadil Zuzanu Bydžovskou do hry, kterou si Očistec zaslouží každý, se to jmenuje. Očistec si zaslouží, mě baví ty názvy. Očistec si zaslouží každý, jo. To, no a Jakub je prostě skvělý režisér, já s ním ráda spolupracuji. No ale tak vy vlastně, kdykoliv, když by na to přišlo, můžete hrát zase v Německu, jo. Ne. Nebo teda takhle, já bych jako se to strašně přála, ale jako asi tak jednoduchý to není. Není. Já myslím, že kdyby to bylo tak jednoduchý, tak už to možná dávno. Jo, opravdu? Kdybyste zůstala hrát v Německu? Jako. Když bych měla příležitost, jo. Tak možná jo, no. To je zajímavý. A já jako furt tak jako... Teda, já si to nevím představit s tou Fendrichmachen, si zase, co je málo na divadlo, ale... Je to zajímavý, na druhou stranu vlastně, proč ne? Ale že? Tak jako to jsou takový, že tak to bylo tehdy a teď už jsem taky leta tady a ono to taky není tak jednoduchý. Jako, a jezdíte tam? Jezdím, mám tam hodně docela dost přátel a pokud mám, no. A jak jsi pořád s tou poslední partnerkou teda teďko? No, já nechci říkat jména tady a takový, znáš to, řekneš to jméno a mu řekne, ne, ta není poslední už to, ale jako tak zhruba, jo. Já myslím, jo. Že jestli... Myslíš, že jo? Že, ne, jako jestli myslíš tu, co... No já myslím tu, no. Jo. No, ano. A to je sympatická. A ty, všechny tvoje partnerky byly sympatické. Jo, já si... Teda mě aspoň, no. Jo, ale... ano, já jsem... Jako já nemůžu říct, že by mě nějaká vadila, nebo... Ale... Ano, nebo štvala. Já... Naopak, vždycky jsem říkal, ten Ondřej má dobrý vkus. No, že jo. Děkuju, já. Až jsem se jim trochu divil, ale no, nevím. Já taky. No, jo, vy byste si chtěla hrát. Jako taky tak počkejte, třeba. Já jsem si zatočil. No tak štandu. To jste na tom líp než já. No, v komunismu dokonce. No. A já hrál, myslím, že už jsem to tady říkal, já hrál Nosatýho. Nepovídejte. No, což... No ne, to jsem zjistil až během hraní, protože ten režisér vždycky, když jsem v té scéně byl, tak mě naaranžoval, že mám smrkat. A vždycky, když jsem si smrknul, tak dělal... Jako byl to takový debilní humor, tak ale... Tak jako zubatou by mělo takhle. Mě to v komunismu nevadilo, protože to byl docela dobrý honorář v rámci těch marek nebo co. Ale on vždycky řekl, ať si vezmu ani než tu prychl nebo co. A když jsem smrknul, tak dělal, jako, že to je hrozná legrace, že mám velký nos a smrkám. Tak já mám velký takový... zuby, tak třeba by mě volili obsadit kvůli zubu. No oni mají tělesný vady jako humor, no. Je to takovej Deutsche sranda, ale tak oni mají trošku jiné, že jo, než my. Jo, to je vaše. Oni mají trošku jiné, než my. Tak vnímala jste tam něco na tom divadle výrazně jinak, než v Česku? Je to odvážnější a myslím si, že mají daleko víc jakoby vychovaného diváka ve smyslu, jo. Že jakoby to obecenstvo tam přijme mnohem víc věcí, než vlastně tady. Jakože tady, když třeba byla na Národním divadle to vést nějak jakoby pokrokovějc, modernějc, tak lidi tady to nepřijmou, protože to publikum je konvenčnější prostě. No. Konzervativnější, no. Jsem teď viděl v jednom americkém filmu, říkají s tím, jdi do Prahy, tam se nesmějou ničemu. Ale, no tak my jsme konzervativní, no. No tak oni jsou takový jako odvážnější, avantgardnější, no. No tak máme to svoje a těžko, nebo neradi to měníme často, ale myslíte třeba z hlediska organizace a takový, tak to v Německu funguje všechno, že jo. To jo. No, das stimmt, no. Ordnung muss sein. Ordnung muss sein, ja. No jo. A u nás totiž rodiče se bavili německy, když jsme byli malí. Tak nechtěli, aby jsme jim rozuměli, tak se před náma bavili někdy německy a když mě otec chtěl mlátit a honil mě po bytě, tak já už jsem se to pak naučil sám, takže já jsem běžel a křičel jsem na otce Lasin, neho. Protože to na něj křičela vždycky maminka, když mě honil, tak já už to pak křičel sám, tam byly moje začátky německy. No, bylo, Lasin, vás to Lasin. Fascinuje, že jako, co? No ta němčina, že vás... No nemám k ní proto možná tak pozitivní vztah, protože to byla řeč, který se u nás koncepčně počítalo s tím, že ji nebudu rozumět, že jo.
I když já tomu rozuměl, pak to se dalo vyrozumět z těch výrazů obličejů. Ale... To bylo s maďarštinou, takhle. S maďarštinou, no, no, vždycky... ale to je asi zábavnější, ne? Je to velmi zábavný, ale mysleli si, že na to nepřijdeme se ségrou, když se maminka s babičkou bavili o nás, jakože jsme zlobili. No. Ale vždycky tam prostě řekli to jméno. Vždycky, uděláš Igor Maďar, foto, ať budu Ondrejkom a tě gáš tala. Jasně, to je No, ale vy jste hrála v seriálech, nebo hrajete v seriálech? Hraju, no, no, hraju. Tak jako... Dobrý. No, ale vy byste v tom Německu si chtěla zahrát v něčem vážném, jo? A třeba. Co takovej... Jako žánrově roli byste jako... Já bych třeba byste... něco jako historického hrozně. Historie byste chtěla hrát? No, no. To je ale blbý, tam trvají ráno kostýmy, masky, to je hrozný. A to by mi nevadilo. Vám to nevadí? Ne, mě to nevadí. A mě vadí historický, pak mě vadí, když je to na horách a takový. Já vlastně můžu dělat ten takový krátký scény u stolu. Ne, jako Co dělám tady? Ale jako... Jenom aby to byla nějaká mailka, já bych jako klidně točila i tady, jo? Mě by jo, to jako nevadilo. No. Nějaký ale, historický, jako. No tak to se třeba dočkáte historických. Těch, druhá pravda je, ono se tak tolik historických věcí tady točit nemůže, protože to je drahý, no. V Německu na to mají, že ale jo? Oni ty Němci točí u nás, víte. No, protože je to pro ně levnější točit tady, no. My těžko hledáme zemi, kde je to pro nás levnější než tady. A když ji najdem, tak se pak ukáže, že se tam třeba blbě točí zase, že jo. Ale tak oni to mají v tomhle jednodušší. No ale tak když třeba jezdíte do Berlína, tak Berlín má teďko spousta mladých lidí rádo. No. Že jo, no mají takový pocit kosmopolitního. No je to úplně kosmopolitní město, no. A jiné kosmopolitiše? Jak se řekne kosmopolitní? Kosmopolitén. Ježiš, já to teď nevím asi. Ne, tady nám to dotají do maďarštiny. Oni říkají multikulty. Ne, ale kosmopolitní, jak je německý. Kosmopolitní. Kosmopolitiše. Kosmopolitiše. To se tak neřekl. Teď jste mě úplně vyvedl z míry. No, to já mám pocit, že němčina se dá vytvořit sama vlastně. No právě, teď jste mě zarazil. To já jsem kosmopolitiše štát, teď já? Mě to bude, teď no, tak teď neusnu, tak teď... No. Teď se to budu se najít v slovníku. Já jsem uměl takový krátký úryvek německy, to jsem vždycky říkal, unsere Christe Kraft ist der Verstand. Kosmopolitet, bych řekla. Máte takovou nejistou výslovnost, já jsem to řekl. Ne, jste mě úplně zmátnul, tak já tady nebudu machrovat a teď jsem se strapnil. Prosím vás, a ještě by mě zajímalo, a ještě se nám rozčilovala, jo. No, já jsem křičela, házela věcma, no, pak jsem plazila po zemi. A... Jste se plazila, přitom jste jí mluvila německy, oboje najednou. Ačkoliv to není tak divný. Plazit se a mluvit německy, toho jsme si užili dost, že jo. Ne, ale jako... Mně přijde, že ta řeč má něco v sobě, co jiný řeči nemají. Že to má jenom němčina. Počínaje tím slovesem na konci, to teda mají jiný řeči taky, ale nějaký to charakterizuje. Že neřív si to všechno poslechneš a na konci se dozvíš, že to je na hovno. A pak trégo, nebo jak se to říkala? Tréga. Tréga. Jako nosič. Jako. Já jsem ještě jenom teda poslední k té němčině, jo, že, nebo můžem se o ní bavit klidně díl, ale že jak teďka namlouvá pan Vondráček, je to nový hlas tý pražský MHD. No, jsem o tom četl, o tom bylo několik článků. Tak já jsem úplně, jako mě to vždycky fascinovalo prostě v tom Berlíně, jako Zug nach Alexanderplatz, übersteigen Sie bitte, je to hrozně, jako to by se mi hrozně bavilo. A jeden kolega mi říkal, to bys měla mít jako vyšší cíle zase, že než namlouvat. Já mám pak takový nutkání, nemám ho vůbec v anglosaských zemích, protože tam zápasím se svou angličtinou, ale jakmile je to Německo nebo Rakousko, tak mám takový pocit, že němčina je výborná na zesměšňování. Jakože jí vlastně můžu tak trošku napodobovat, jo, a tohleto já štým, ta takový. Něco mě tam pudí k tomu, jako že to je řeč dobrá na zesměšňování. A pak jsem měl takového přítele, s kterým jsme jeli do Londýna, když jsem se ho ptal, jak na tom s angličtinou, a říkal, to já se domluvím. A já měl podezření, že na tom asi jako já. A on řekl, to se domluvím. A ráno, když jsme snídali a oni nám přinesli čaj a pití, tak on, když jsme si dolili kávu nebo co, tak řekl, no chajne kone vbyte. Jo. A
Zdá se mi moc dobrý mluvit německy v Anglii třeba. To nevím. Protože pojď. To pak jako je ještě o to zajímavé. No, víš, mohou jsem to máte jejich úplně. Tak takový chtěla... dáby výhra. No, tak... Já tak snažím. A ona právě chtěla jenom tenhle speciální typ těch šlí, teda, abych to řekla, no. Jinak než kšant. A tak jsem našla nějakou firmu, která to vyrábí v Bavorsku a pán mi napsal, že mi to odmítá poslat, protože nebude nic posílat Indy Čechaj, protože prostě jeho rodina byla ze Sudet. A ona mu volala a říkala, že jako mě je 25 a že vůbec s tím nesouvisím. Proč no to já bych nemůže, se za ním stavil, abych mu řekl. Nemůže poslat dva pár šlí z Bavorska a on na ní řval do telefonu, vyliefem nechci Indy Čechaj. A ona řekla, to se teda pomstil. No, tak to jsou ty historický traumata, ale prosím se, já když je také žena taková finančnice, tak já z ní mám vždycky trošku strach. Jo. No tak už jenom to, že tak jako je vybavená, což je samozřejmě její přednost, ale ta racionalita, která je pro finance nezbytná, mně vždycky přijde, že ta žena jako rozumí něčemu až moc. No ne, tak je to taky asi daný tím, že třeba Ivanka jako s penězma to zápasí s řádama a peníze jsou pro ní úplně takový abstraktum, který moc nezajímá. Tak pro mě žena, která dělá rizikový kapitál, si umím představit ty rozpravy u večeře třeba. No. Jak to dneska vypadá, dobrý, dneska jsme... No tak můžete mi říct, co třeba by, kdybychom se dělali takhle u večeře, já bych řekl, jak to dneska šlo, co byste mi řekla? Tak myslím já, z práce. No, co z práce, no. Jako tak, to, že jste ráda doma, no, že mě zase vidíte. Moc jste utratil, co jste si to dneska koupil. Ne, tak ten den většinou jako probíhá tak, že my máme spoustu meetingů, jako hodně se scházíme s těma zakladatelema těch firem, další investoři, děláme si hodně svůj takový jako průzkum, vlastně ty společnosti nám posílají ty své návrhy, my se na to díváme. Posuzujeme to. Do čeho teda investovat? A vy, když do toho investujete, tak tam máte podíl. Vytáme podíl. S tou investicí jim umožníte, aby se rozvíjeli teda. Přesně tak. Ale necháváte to na nich, jako, anebo se chcete ujmout i toho řízení? Řízení ne. Ne, řízení ne. My si vždycky bereme menšinový podíl, takže zhruba třeba 10-15% z té firmy. Ano. A do provozu jim nekecáme. Nekecáte. Pokud teda nechtějí. No ne, tak ta vaše investice jim vlastně má umožnit to, aby se mohli rozvíjet dál. Jasně. A vy tam máte ten podíl, takže když to... No a tak oni některý taky úspěšní nejsou, že jo? No, to se stává často. Často, no. Často, no. Ono se říká, to mě vy můžete říct, jestli tak je nebo ne. Ona velká část je neúspěšných, ale když se někdo povede, tak to zaplatí ty neúspěšní. Přesně tak. No. Tak to bychom si u večeře hned rozuměli vlastně. Jo. Ale druhá věc je, jak vy sama se díváte na finance ve svém soukromém životě? Já jsem celkem konzervativní. Jo? Aha. Co to znamená? No, já, co to znamená, jako já moc nerozhazuju. Ježišmarja. No, nerozhazujete, jo? Zas a tak moc ne. Partnerovi říkáte, ať neutrácí? Přesně tak, diriguju ostatní, ježiš, jak mají jako... Máte obavy, abyste moc neutratili? Ne, no tak jako... Nebo abyste utratili racionálně. Racionálně a za dobrý věci a za... No co je dobrá věc? Co je dobrá věc? Kvalitní věc, co používáme, žádný blbosti. No ale co vyhazujou. Je kvalitní věc? No a blbost, jako, blbost je někdy nádherná. To je taky pravda. No jako croissant je blbost. Za croissanty utrácíme. No ne, ale jako teď je to těžký, tak přece samý dobrý věci, jako tak co je dobrý, člověk skoro nic nepotřebuje. No, tak si koupíte dobrý auto, je to dobrý? Je to dobrý. No, ači? Zvenku jenom. Jenom zvenku, no ne, tak doufáte, že vám to jako díl vydrží, když si koupíte něco. To nemůžete mít tak dlouho, protože to pak není tak dobrý. Mezitím to zestárne technologicky. Jo, a pak jsou lepší, jsou nový modely. No jsou nový modely, no. A budou říkat, podívej, co mám rozkovat za starou kraxu.
To není dobrá věc. To je pravda. No ne, ale myslím si, tak samozřejmě každý má svůj přístup, ale to je obecně rozšířený, že ženy někdy mají takovou tendenci dohlížet jaksi na ty finance. Já jsem měl to štěstí, že moje partnerky takový nikdy nebyly. Možná by se mnou nebyly, protože já nebyl dobrá věc. Ale myslím si, že jedna z důležitých věcí je, že život je čas jenom. No, tak není dobrý ho celý prošetřit. No tak my zase, jako za stolik nešetříme. Ne, no tak když se vyhodíte z kopítka, tak co to je? Třeba dobrá večeře, nebo... No tak to je základ, dobrá večeře. Dobrá večeře, to je život sám. Každý jídlo je důležitý. No. Ne, dobrá večeře, no tak... Investice, dál investujeme. Jo. Mm-hmm. Jako, no tak, ale investujete jako firma, pak ještě investujete svoje soukromé peníze. Aha. A nemáte někdy pocit, že jste taková přeinvestovaná? Ani ne. Že budete mít moc peněz třeba? Jo, no to mě občas trápí. No. No. To se určitě zbojem. Prosím tě, co s tím budeme dělat, zase máme plno prachu. No, právě. Ale ten váš partner přitom je nějaký umělecky založený, nebo co ne? Víc, no, víc. Že jo? Aha. Brouček. No jo, no. A co on říká o financích? Ten k tomu má takový jednodušší přístup, ne? Ne. On taky ne. On dělá produkci. Jo, takhle, on je taky takhle. Takže musí jako taky si dávat pozor třeba na ty budžety a tak. Jo. A ty budžety, to je hrozná věc. Takhle v práci to jinak nejde, ale doma já to nenávidím. My to nikdy neměli. My nikdy budget neměli. A jak to funguje? Nějak, dojdou prachy, no. Tak prostě jedete, dokud nedojdou. No, a když dojdou, říkáme, budeme asi muset vydělat, došly prachy. Jo, no. A no přece si nebudu dělat budget, jako tak budeme jíst míň, aby byli to, ale do prosince jsme vydrželi a pak umřu a zůstanou nějaký úspory nebo co. A tak na dovolenou pořád máte. No to máme, no, bez budžetu, no, ale bez budžetu. Se podíváme a řekneme, máme, tak jdeme. Jo. No tak a dovolená taky, tak kdyby nebyla, tak se nezblázníme. Tak to je jasný. My jezdíme na dovolenou jenom v zimě, v letě jsme v Česku. Kam vy jezdíte? Kam já jezdím? No. Tak já teď hodně jezdím pracovně, no. Pracovně. Takže teď hodně po Evropě. Po Evropě, ale on i váš pan otec, ten podnikatel, že jo? Nebo co, vy jste z takové rodiny velmi exaktně orientovaný, že jo? Když se sejdete, tak si zapodnikáte, zainvestujete a jdete... A jdeme domů. To? Přesně tak. No ne, tak jako to samozřejmě nic proti tomu, ale já si vždycky říkám, že když to člověk vezme moc vážně, tak mu to trošku obklíčí život. Jo, no tak a my to zase tak vážně nebereme. Neberete. Ne. My se o tom zase tak dole jako doma nebavíme. Nebavíte. No a tady v tom fondu třeba, když do něčeho investujete a teďko ono se to nedaří, tak vy musíte taky sdělit, že jako to bohužel nešlape, jak jste čekali. To jste dělala někdy, že jste jim to říkala? Komu? No to, těm, co do nich investujete. Tak... Našim investorům? Ne, těm, do kterých jste investovali. Jo takhle, no, tak o tom si povídáme, samozřejmě. Jo, to mě zajímalo, jak jim to říkáte, že to nestojí za nic jako zatím. Nebo že se to nerozvíjí, jak jste čekali. Přesně takhle. Takhle, nestojí že jo? Nestojí to za nic. No ne, ale říkáte, my jsme měli předpoklad, že to bude líp zatím. Ne, tak samozřejmě snažíme se najít cestu, aby se jim to povedlo, že jo? Tak věříme jim a doufáme, že jako... Ono častokrát se stává, že prostě jde to jednou dobře, pak se to zase zhorší a pak se zase rozjede. Jako to nejde prostě... No takový obory, které jsou teďko zajímavý v Česku, nebo... Obory. Ne obory, no to si myslím, tak to dneska je řada profesí, že jo? A tak tam nemusíte chodit zase, ne? Do kanceláře? No. Já jsem tam ráda. Vy jste tam ráda? Jo? Co tam děláte? Jste tam u počítače? No, jsem tam u počítače, tak. A vám je tam dobře jako? Dobře, no, máme fajn tým, takže dobře. A oni tam všichni také jsou rádi, jo? Já doufám, no, jo. Že jo. A kolik vás tam je? Tak asi 12, 15. Ano, chlapi ženský, jo. Mm-hmm. Jo, jídlo, pití.
Jo, ne, šetříme. Šetříme, jo. Takže jenom voda. Ne, ne, ale no co, a co ten váš brouček partner? Ano. Ten je doma nebo co? Tak já pracuji hodně i z domu. No proto se ptá? Ano, no, tak hodně má taky přes den meetingy různý, takže, ale jinak jsme spolu doma. No. No ne, ale tak ona, tenhle ten online, že na spoustu věcí je to výhoda, že se tam nemusí chodit. To je kancelář, to vás netrápí být v kanceláři? Mě to netrápí. Ne? Tady jsou tam fajn lidi, tak je to dobrý. No a vy má ještě lepší, jsou fajn lidi někde jinde než v kanceláři. Někde venku, pravda. Nebo tak. Nebo v kavárně, nebo v restauraci. Tak jako v kanceláři je to taky dobrý, a ještě to každý den, tak je to docela... Úmorný, ne? Ale my tam nechodíme každý den, takže to je fajn. Já vlastně přelítám teďko hodně jako mezi Prahou a Istanbulem, jo. Takže jsem třeba týden nebo dva týdny v Praze, pak zpátky, takže pracuju takhle kancelář, home office. Tak jsem si říkal, jak na to koukáte vy jako vlastně profesionál na takovýhle focení. Taky se fotíte? Občas. Jo. A taky ale... chcete od partnera? Ne, moc ne. Já dokonce viděl chlapa o samotě, jak se sám směje na vlastní selfie. Jakože? Stál sám na splavu a... jako úplnej ubožák. A všichni se usmívají, to takový... to vypadá, kdyby byli nemocní. A co mají dělat? Já vím, ale tak já ještě chápu, když to děláte takhle profesionálně, jak to je daný, no. To je pro nějaký záměr, je to na nějaký úrovni. A tyhle lidi se fotí, oni mají volno, oni se jdou koupat a ona půlku času profotí. No. A kdybyste jí viděla, jak vypadá, bych jí řekl, radši se nefotí. Radši se nefotí. A hlavně, jak není vidět postava, teda, bo tam to končí všechno. Že? Jo. No je pravda, že jako ty lidi jsou tím teďko hodně posedlí. No. A ty chlapi chudáci furt fotí. Ty jsou strašně málo focený, hlavně fotí oni. A on profotí odpoledne a maže domů, chudá. A tam dostane ještě jebáka potom, že to zase... Tam ona zjistí, že to je neostrý na velkém monitoru, že jo? Pak mu řekne, že za ní větev a takovýhle. Je to nespravedlivý. Je to a je to stresující. Ne, a je to, tak fotíme se spolu třeba aspoň, ale ne, ona se fotí sama. A pak si to sama dá někam na Instač a tam někdo píše si roztomilá bledulko. On jí odpovídá nějaké a tenhle chudák, co fotil, spí a vůbec netuší. A ta si tam domlouvá nějaký bejkárny. Ano. Nezasám to jako krutej jako... svět? No a tak prosím vás teďko s těma penězma, on je to taky čurbes, že jo, protože teď krize, teda myslím covid, válka, teď ten krypto čurbes, co říkáte kryptu? Krypto, no. Tak je to celkem lítačka, no. Je to lítačka, no, že? Je, no. No, a prosím vás, co, jakou vy máte představu, kolik byste musela mít peněz, abyste si řekla už na to kašlu? Je to tak vůbec... Ale mě baví pracovat. No pracovat jo, ale s těma, že byste si řekla, už nebudu furt ty peníze to počítat, už mě to nebaví. Já jsem tady se svou udělala takovou vypočítavou kalkulačku. Ne, tak já chápu, oni jsou vlastně často symbolem toho úspěchu, toho, že se člověku daří, má to svůj význam, může se tím něco podpořit, něco dobrýho, to jako já k tomu nemám. Já nemám rád takový ten hanlivý nebo hnusný vztah k penězům, že oni jsou zloč. Peníze nic špatného nikdy neprovedli, to lidi s nima vyvádějí, ale jestli je nějaká míra, kdybyste si najednou řekla, no a to už je jako moc. Moc. Moc? Nemám to úplně jako v hlavě, nemám. No ne, tak aby se vám nestalo... Možná to přijde, no, možná. No, že vyděláte víc, než jste chtěla. A budete mít deprese. Já se sám o tom rozpůlím. No. Se mnou? Jo. No, tak můžeme začít se dělit už teď. Jo, ale já nescháním peníze. V pořádku, já vám je nesnažím dát. Já nemám pocit, že bych potřeboval schánět peníze. Jo. Já jsem skromný a pokorný, ale ne, tak mě to vždycky zajímá, jestli je nějaký limit, nebo jestli ty lidi si chtějí splnit něco a pak už to pro ně není tak důležitý. To, ne, jako ani to není o tom vydělat si, určitý peníze a pak jako konec, jako ty peníze byly ta meta, jo? Já si myslím, no že ne, pak, že tom... si koupím to a pak, že už jako to nebude tak růžit. Ne. A my jsme moc rádi spolupracovali, je ten váš partner.
Náš partner. No váš. Náš partner. No váš. Ne náš. Jo, náš partner, můj partner. Váš, okay, no, jo. No. My jsme moc rádi. To o něm slyšeli, jo, nám se zdá zajímavý. Moc jsme si říkali, přesně člověk, který nám chybí. Jo. Úplně. Tak kde on je teďko? Tam. Prosím? Kde on teďko je? On tady sedí. Tady, no, ale když není tady, že někde ve světě, tak je kde teďko? V Istanbulu. No a tam jsme si říkali, on je v Istanbulu. Jo, jo. A to je, ano, pro nás důležité. Ano, to je důležitý trh. No a čili tak bychom potřebovali na ty dva roky 10 milionů s tím, že bychom rádi, aby on tam byl taky, i když jeho by se ta podpora asi týkat neměla, protože je s vámi, takže má prachu dost. No. No jak by to vypadalo? Máme si, to si máme podat žádost, nebo máme ten business plán sepsat a no, zavolat vám? Zapište si business plán. Co se tak posmíváte? Ne, já se neposmívám. Ne, tak